Tak tadyhle se jsou černé rybízy, mezi tím, jak jsem říkal, ostružiny. A tohle je ostružino malink nebo malino ostružník. Počkej, má to trny, takže ostružino malink, já už nevím. No. A tadyhle je studna, kterou jsme kopali ručo fučo. V 5 metrech jsme narazili na skálu, ale už na vodu. Ale nechali jsme ji protáhnout do 12 metrů. Když je hodně vody, tak 80 cm tady od podlahy je voda. Tady v tuhletom bazmeku jsou schovány dvě čerpadla a tady máme vlastně rozvod. Máme tady nataženou vodu, kdyby jsme něco dělali na zahradě a můžeme pustit jedno čerpadlo nebo obě dvě na jednou. A když člověk chce, tak se zavažuje vlastně jak skleníky, tak maliny, tak ostružiny, rybízy s angreštama i obě dvě políčka. Chtěli jsme ještě dělat tohle políčko, ale potřebovali jsme pro králíky, pro slepice a tak trošku sena, když se prodal ten spodek, tak jsme tady políčko neudělali nakonec. No a tady je sad. Švestky, hrušky, broskve, meruňky, třešně, višně a další a další. Tak. Tady se mrkneme. Štěna. Exkurze byla dokonalá. Tady se mrkneme na starý skleník. To víš, kedlubny a květáky a další a další. Tam květák, počkej, to tam chci, kažku, že tam leze. Fule, odebři to. Ten květák. Si dělá prdo, kde jsem ho viděl? Co ho někdo viděl? Tady. Ty krá, chápeš to? Ten je krásný, ještě bude větší. Parádička, čuče. Roste jim to tady, musím zavřít. Svým stranou jsme vyráběli před 20 lety ze starých oken. Ču. Někdo by to upadlo. Ten mi dá. No, tady to zavažování, to jste viděli. Nemá babi nějaký kytičky. To jste taky viděli. Jdeme dál. Jo, máme ty okna ve štítě, jsem vyráběl v učení před 20 lety, 4 lety, a prostě hrozně dlávno. Požitko, ukaž mi nějakou bez květu. Dokonalý. To volím. Pojď, to smrdí. Hír je slepičárna, tohle to jsme přistavovali k dílnám, vydlážděn starýma cihlama. Slepičky, tam je kurník, chlívek na kozu, kozu už nemáme, slepiček pár jenom na vajíčka. Jsou tam? Nejsou, někdo to vybral. Dano, kdo to vybral? No a tady byli králíci, mývali jsme, už byla velká sláva, kolem 40 králíků, teď se o to nemá kdo starat, já sem jezdit nebudu. Takže z králíkáren se stala zásobárna a dřeva. Tak, tady je výběh pro slepice. Výběhy se střídají. Jeden výběh, druhý výběh. Střídá se to proto, aby tam stačila se narůst travička. Tady se skladuje dřevo, tady ještě starý skleník, taky plný dřeva. Dřív jsme tady měli slepice a kachny a tady jsme měli větnamský prasátka. To už taky není pravda. No, tady loni chcípla půlka třešně, druhá půlka zůstala a třešně tam jsou. Tady, to už jsem ukazoval, multifunkční čistidlo na boty. No, tady byla vždycky taková jáma, jsme ji před 20 lety vykopali víc, potáhli pletivem, vybetonovali, máme tady přitaženou někde vodu a je to koupaliště pro slepičky, už tam náhodou spadnou a pro kachničky. Tadyhle jsme měli moruši, takovou velkou, ale ona dost stínila, tak musela jít do háje. Všude víno, všude mraky vína. A ty bodláky jsou úžasné. Neskutečné. Tohle nevím, jak se jmenuje, travím, ale teď si to, jsem se nechtěl strapnit, protože si to asi nepamatuju. A ty bodláky, ty jsou ty krásné. Klině. Jau!
to píchá. No je bordel, tady stejně není vidět, tady jsou nový okapy, starý nový okapy a hnojiště. Když jsme dělali tenhle ten skleník, ten se dělal po vojně 95-96, tak se tam převykopalo, vybetonovalo a pak se vykopalo všechna zem, co tam byla, do hloubky 80 cm. A navážela se sem nová kolečkama. Vždycky se vykopal a mastil si dál. Tak. Saláty. Řetkvičky už jsou vytrhané. A tady už jsou pokračovatelé, tady jsou papriky, rajčata, hele, ty už budou 14 dní budou zralý. No a zase víno. Zase víno. Řetkvičky, ještě tady nějaký zbyly. No, že vždycky jsou tady řetkvičky, to je první várka, pak saláty a pak papriky a ještě mezi to se potom píchají, ale ty papriky jsou potom gro, který jsou tady. No a další fíky. Letos to bude dobrý, letos by nějakých možná 5-6 kg mohlo být. No, krásný co. Pěkný. A voní. Nádhera. No, ten je tady 20 let je tu chlapec. Fíkus. Pak jsme rozmnožili ještě na ten druhý, ten je o 2 roky mladší. A pak se udělala sadička tam z toho. Máme jsou taky nějaký sadičky. Tak já si je potom vemu. A baráku si udělám takový krytý taky na fíky. Tak. Saláty. Rajčátka. Víno. Kachny. No, tak myslím, že to video je dost dlouhý. Že vás... Už by vás asi nudilo. Ale... Už mám kanál o přežití. O survivalu. Post a po a tedy. Tak věřte, že tohle je post a po hospodářství. Tak jak má být. Koza. Prasata. Bohužel už posledních asi 8 let nejsou, ale nebyl by problém je znova začít tady chovat. A vemte si slepice, králíci, kachny, mlíko z kozy a maso z prasat. Úplně ideální. A zeleniny, ovoce a bylin, je tady mraky. Je tady prostě všechno možný i nemožný. Viděli jste část. Ale fakt je ten, že většina toho zůstává skrytá, protože tady vždycky mezi těma kytkama, mezi těma keřema, mezi těma stromama je spousty bylin, který potom, ze kterých se dělají odvary, čaje, masti, já nevím, kde si cosi. Takže tohle to je úplně totálně soběstačný. Takhle bych si to představoval. Bohužel já mám zahradu tyhle. No, ani nebudu říkat, jak okolik menší než je tohle. Takže budu furt odkázaný na to, co koupím, nebo co seženu jinde, ale tady se jezdí pouze pro pivo, pro máslo a vlastně už ani ne pro pečivo, protože to si naši pečou taky. Ryby. Jsem zapomněl, vyplašili jsme. A tady dorůstají malých, tady je pár karásků. Nějaký rok jsme tady měli úhoře, protože jsem sehnal takhle velký. Tak těm se tady docela dařilo a jinak jako se tady moc rybám nedařilo a těm karáskům, jo. No a jdeme si dát domácí vajíčka. Kaž není nějaká mochyně už zrala. Ještě ne, ještě to bude chvilku trvat, ale tak je jich tady mrak. Já mám asi 10 cm, teprve jsem je z kelímku přesadil, tyjo. Tady už jsou plody. Jo, už jdeme ještě do konce. Máku, taky jsme měli makový pole, to jsou vždycky zbytky, už několik let nesázíme, ale furt jsou tady zbytky máku. No a prakticky voda je natažená až sem. Plus jsou tady ještě i zakopan sudy, tady je jeden a dole je zakopaný na dešťovou vodu, ale jinak prostě zavlažování z vlastní studny. To je studna užitková na zahradu, potom nad barákem je ještě jedna stará studna, ze které bereme vodu. Tuhle ten strom jsme sázeli, když jsme se sem přistěhovali.
to byla vlastně půlka pozemku. Bohužel teď je tady tenhle ten barák před náma. Jinak byl výhled, tady jsem vyběhal, za 2 minuty jsem byl, dá se říct, les. A nic, no. Políčko bramborový. Vždycky užijeme srandy. Takže to je takový malá exkurze u našich. Neříkám, že jsem tady vyrůstal, že my jsme sem stěhovali, když mě bylo 14, ale prožil jsem tady nejlepší léta a tady jsem mohl realizovat svoje bláznivý nápady, ty aronie. Takže takhle si myslím, že by měla vypadat zahrádka ideální. Fakt je ten, že to je náročný. A já třeba mám moc rád, když jsou pěšinky takhle upraven, a nebo respektive tomu mám pomín tátovi, takže předek, tam, kde se prostě hraje s dětma, tak tam je to vysekan takhle do mrtě. A tady jsou jenom pěšinky, abyste mohli projít celou zahradu a mohli takhle tady i okoštovat, podívat se na lučník kvítí. Strašně se mi to líbí. Zhruba za měsíc, až to všechno odkvete, začne to zasychat, tak se to poseká, odveze na kompost a naroste zase jiný. Jinak takhle vždycky mezi, no já nevím, jestli vás to zajímá. Malinoustružníky, tady jsou blumy. Rakitník. A tady se mu moc nedaří, on už jeden rok cípnul, je ginkgo biloba. Počítali jsme, že poroste rychlejš a já na ně musím taky najít místo na baráku, protože s ty hlupenou se můj táta dělá odvar. Všechno tohleto hospodářství svým způsobem spravujou moji rodičové. Mýmu tátovi je 75 let a mojí mami je 72 let. To dřívo, co jste tam viděli, si moje mami na něj jezdí do lesa a můj táta tady v podstatě jezdí do lomu 7 km se v létě koupat, v zimě tam jezdí bruslit a tady všechny ty kopce, lesy máme prochozen na houby. Začaly houby, takže můj táta zase začne vyrážet a jinak v zimě můj tatí těch 20-25 kiláků na běžkách v pohodě dá v 75 letech. Kéž bych byl taky tak svěží, jako je můj tata. Takže tímhle se s váma loučím. Dar.